Dobrý den, ráda bych vás nyní seznámila s aplikací, která je dostupná pro iOS a která se nazývá Atlas by Collins. Tato aplikace nabízí sérii různých globů, které jsou různě tematicky zaměřené a my se dneska podíváme alespoň na některé, které máme stažené. K dispozici, a když se podíváte, tak je celá řada témat, které můžete v rámci těchto map a globusů zmapovat od životního prostředí přes památky UNESCO až po čistě fyzicko-geografické mapy a politické mapy. Když se podíváme už jenom na tu základní mapu, to znamená mapu skládající se ze satelitních snímků, tak má několik velmi zajímavých funkcí. Mezi něž například patří identifikace jakéhokoliv místa na zeměkouli, které si najdete. Když tady přiblížím na nějaký konkrétní ostrůvek, tak po dvojitém poklepání se mi objeví, o jaké území se jedná. Máte tady základní informace o městě, potom tady máte informace o státě. Jsou tady poměrně podrobné základní informace o Indonésii, které můžete dále rozšířit o oficiální stránky, o stránky turistické kanceláře a podobně. To znamená, je to jedna z možností, kterou nabízí už jenom tato základní verze, která je běžně dostupná a se kterou můžete pracovat, objevovat konkrétní části zeměkoule. Pokud se zabýváte nějakým regionem, můžete ilustrovat spoustu věcí právě pomocí tohoto atlasu. Dalšími možnými využitími jsou potom různé tematické globusy, tematické mapy, které tady máte. Mezi nimi tady jenom uvedeme maličký příklad v podobě globusu, který shrnuje různé komunikační technologie na úrovni celé planety s tím, že se vždycky do toho samozřejmě můžeme přiblížit a zobrazit si konkrétní místa z větší blízkosti. V dolní úrovni máte možnost se vybírat různá témata, která se týkají třeba právě komunikace. Máme tady například počty uživatelů telefonu, kteří jsou v jednotlivých částech světa, kdy máme možnost srovnávat, máme tady nějakou škálu konkrétních hodnot, máme možnost srovnávat země mezi sebou. Máme možnost, pokud umístíme tady to kolečko na konkrétní zemi, tak se nám i zvýrazní jeho hodnoty v rámci této škály. To znamená, pokud měníme umístění tohoto kolečka, tohoto středu, tak se nám také ukazuje konkrétní hodnota pro daný stát. Tímto způsobem můžeme samozřejmě se podívat i do jiné části světa a tak dále. Tato aplikace je určitě vhodná pro ilustrování konkrétního jevu, konkrétních informací. Máme tady i uživatele internetu, telefonní linky ve světě a tak dále. Samozřejmě ostatní atlasy mají zase jiná specifika, která mapují. A můžeme ilustrovat konkrétní jev, konkrétní informaci, stejně tak, jako můžeme mezi sebou porovnávat jednotlivé kontinenty. V čem se liší Evropa od Afriky? Které státy jsou nejblíže situaci v Evropě a podobně. To znamená, k tomu jsou ty atlasy a ty globusy velmi vhodné, tímto způsobem je můžeme využít. V neposlední řadě ale se s tím dá pracovat i mnoha dalšími způsoby. Prakticky s tím můžete pracovat podobně, jako pracujete s atlasy papírovými, to znamená další navazující aktivity. Může to být například článek, který napíšete o konkrétní mapě, například proč ta mapa Jižní Afriky, tato konkrétní vypadá tak, jak vypadá. To znamená, že žáci potom uvažují, co všechno se promítá do téhleté tematické mapy a do konkrétních hodnot, které tam byly naměřeny. A i pro jiné operační systémy, než je jenom iOS, existují podobné atlasy, které můžete využít k ilustrování různých jevů a které se hodí právě do výuky zeměpisu. Ty jsou doporučeny v rámci prezentace, pokud se účastníte školení, naleznete je i v materiálech od lektorů, takže určitě doporučuji se s nimi seznámit a využívat nejen tento, který je vhodný tedy pro operační systém iOS, ale také třeba jiné aplikace, které fungují na podobném principu, že máte možnost prohlížet si různé tematické mapy.
Děkuji vám za pozornost. Pokud máte nějaké nápady, postřehy, určitě se s nimi podělte a budu ráda, když se ozvete do komentářů nebo třeba i mailem.